tady pod mostem kolejovým. Známý místo. Už jsem přichystaný, a zase tady na trtíru uvidíme, jestli záplata bude fungovat. A jdeme na to. Tak, po 15 minutách tady hned můžu ukázat úlovečky. Něco malinko v chybíku a tady nějaký kus železa. Nevím, je to železný, ale identifikovat to je mimo moje schopnosti. Šroub. Tady kus zase takovýhleho želízka. Další kousek. Další. Takováhle tabulka. Pěkná. Takže zatím to vypadá na úspěch opět. Tak, nevím, jestli to půjde vidět. Úplně nějak dobře. Ale, pardon, furt jsem tady slyšel nějaký chruchtání, jak si říkám, co to je. A už to vím. Tamhle se koupou čuníci. No, to tady takhle není moc rozpoznatelný, no. Zkusíme jí blíž. A kousek jsem si popošel. Takže. Puset tu z prasátky. Tak, další várka. Takže první tady košíček rybářský. Tadyhle je 1, 2, 3, 4 matky. Na krentky, nýty, 1, 2, 3 a tady je dvojitej nýt, takže 4, kaval želazka, plech pěkně slzičkovej, další kousek plechu, tady takovýhle hřeb. Šroub kolejový a stopka. Tak, máme tady zase nějaké úlovky. Tady je takovýhle kus upáleného železa. Bingo. To je nějaká skoba. Kus drátu. Šroub.
kus železa. Matka. Zkusím šroubu. Jeden, dva, tři, čtyři, pětkrát takhle nítový hlavy. Takhle co. Čtyřikrát nít. Tadyhle. Dvakrát matka. Tady podložka. Zase hlava nejtová. Tadyhle vrták takovýhle pěkný. Hřeb. Šroub a pak takovýhle hřeb se čtvercovou hlavou. Tak ještě někde jsem tady. A takovýhle profil. Tak vedro je pomalu plný, takže vypadá, že asi pomalu a jistě budu končit. A vy dneska se vyhrožou bouřkama, takže bych nerad dopadl jako minule, když jsem utekl za 5 minut 12. No, ještě tamhle. Tamhle nic mě stojí tyčka, takže ještě se podíváme chvilku a doplníme vědro a pomažeme domů. Tak, počasí nám trošku začíná se měnit. A tady už začínáme pomaličku tma pod mostem. Takže pro dnešek poslední úlovky. Zase tady ten. Tuhle ten Wingle. Ups. Dvakrát hřeb. Podložka takováhle. Matička. Další podložka. Šroub. A nýty, 2, 4, 6 nýtů. Tak. A vy můžete vidět dnešní úlovek celý vědro. Co nevidíte? Já mám v pravý nohavici bazén. Záplata úplně nezáplatuje asi, jak by měla. Takže budeme vylejvat vodu. No, což, tak, to je pro dnešek všechno. Já se s váma loučím, všechny zdravím. Jmenovitě Mário Neodymovi, Artur Skaňová, Kuba Lipěc, Martin z kanálu Tam na dně, Hubert Magnes Plus. Na koho jsem zapomněl, tomu se omlouvám, zdravím všechny a příště se čau.